Hezký den. Dnes je 15. dubna a povykládám vám něco o angreštu. Angrešt pěstovaný v nádobách. Tady mám květinový válec a v tom jsou vysázeny angrešty. No, moc se mi to neosvědčilo. Tak, postoupíme dál. Tady je rybíz. Loni měl krásnou násadu. Speciální konstrukce. A teď zajímavost. Angrešt v nádobě. 13 roku, ale to bylo loni. Takže dneska už má 14 roku. 14 roku v nádobě. Celou zimu venku. No a nemá problémy. Starám, zalívám, přihnojí a určitě bude ještě dalších 7, možná i 10 let sloužit. Tady jsou 4 lety angrešty v nádobách. A protože má speciální konstrukci, tak já ty angrešty můžu pěstovat i v převisu. Takže od té koruny visí větve až ke květináči. Tady mám, to není stronkový, to je keřový angrešt. 10 roku stáří. Trochu se přiblížím dovnitř. Podívejte se, jak starý dřevo, jak silný haluze a kmeny už jsou dole. Tak je vidíte, že to stáří opravdu je těch 10 let. No a tady mám sortiment angreštu třetím rokem. Teď takovou zajímavost vám řeknu. Určitě doma pěstujete mátu, ale já pěstuju mátu převislou. Mám to v závěsných květináčích a máta visí dolů. Já do země nic nesázím. Všechno mám v nádobách. Tak se blížíme teď ke konci naše prohlídky. Tady mám nádherný citroniky. O těch vám řeknu taky velikou zajímavost. Tak já si kameru umístím na stativ. Trošku fouká větr, ale doufám, že to vadit nebude. Teď vám ukážu takové zajímavé věci. To je konstrukce. Tady mám květináč. No. Dole se to uchytne, přiváže se to, aby se to nemohlo takhle hompat. No, dá se substrát, profesionální substrát. Žádný šmédy z obchodu, to jako jsou na to vysazené, na ty hnusy, co prodávají v obchodech. No a pak si můžu dát tady angrešty, můžu si zde vysadit muškáty, můžu si vysadit fuksie, to všechno budu dělat v letošním roce. Stronkový muškáty i fuksie. No a protože angrešt chytá americký padlý, tak já používám diskus, to je protipadlý,
na angreštech. Návod, všechno dělám podle návodu, ale co je důležitý, postřikovač. To jsem si koupil kdysi dávno a mám ještě v zásobě několik těchto postřikovačů na prodej. A já si myslím, že nic kvalitnějšího na českém trhu neexistuje. V obchodech prodávají takový ty hrozný postřikovače, takhle prstem, jo. A lidi postřikují nebo takhle pumpují. A to nedává vůbec žádný tlak, to je úplně o ničem. Tady ten postřikovač dává až 8 atmosfér tlaku. A to nikde v obchodě nekoupíte. To koupíte pouze u mě v České republice. Jenom u mě. Teď vám předvedu, jaký to má obrovský tlak. Můžou to používat i včelaři. Zapumpuju. Když budu potřebovat stříkat někde 2 metry, 3 metry do vrchu, není problém. Tady je ta tryska, ta se zešteluje. Tak. Teď pozor, pozorně se dívejte. A takhle já ošetřím proti americkému padlí. Jo, teď to jde na mě, tak si to takhle seřídím. A můžu stříkat až 3 metry daleko, jo. Takže když bude strom mě 3 metry, krásně to prostříkáte. Tak, to je postřikovač. Kvalitní. Mám ještě na skladě tyto postřikovače. Jsou ze Španělska a jsou bezkonkurenční. Pokud o ně budete mít zájem, tak si je můžete objednat. No, to je tak všechno kolem angreštu, kolem postříku, kolem amerického padlí. A tady mám citroníky. A já jsem je měl vždycky každým rokem v obchodě, v prodejním skleníku. A on má mě na ty citrony chodil ptákohnívák. Na jaře začali chodit lidi a na podzim tam nebyl ani jeden citron. Ptákohnívák mě všechny odnesl, no ale ptákohníváka jsem nechytl. Protože ptákohníváku utrl citron a šupal do kapce a byl pryč. Tak já věřím, že se vám tady to moje natáčení o angreštu, že vás to zaujalo a přijeďte se podívat do Boskovic, jak to bude pokračovat pěstování, jak budu mít plody, jak budu sklízet tady ty angrešty. Když budete projíždět kolem Boskovic, zastavte se. Tak se těším v Boskovicích někdy. Naschledanou.